rodinná televize Joy Family vám přináší zábavu. Dva soutěžící, 6 neznámých a 10 000 eur za jediný úkol. Soutěžiace dvojice budú hádať presný vek pozvaných hostí. 38, 150. Toto vôbec netuším. Toto ani ja. Minus 12, 70, 68, 68. Vypočte, koľko je to? Prosím. Do 30 určite. Super. Hádej môj vek. Od pondelí do pátku v 17 hodin na Joy Family.